Dost nečekanou návštěvu dostali na svůj dvorek obyvatelé jednoho z rodinných domků v Uherském Hradišti Mařaticích. V pondělí zhruba ve 13.30 sem totiž neplánovaně přistálo malé sportovní letadlo. Jeho pilot v situaci, kdy už věděl, že letadlo je neovladatelné, opustil kabinu. Na padáku se snesl bezpečně na zahradu jednoho z rodinných domů, kdy při tomto manévru neutrpěl žádné zranění. Stroj pak ještě kousek pokračoval bez kontroly svého pilota. Jen šťastnou shodou náhod se tak sice zřítil přímo na dvorek rodinného domu, ani tady ale nezpůsobil vážnější škody. Dům úspěšně minul a nikdo z jeho obyvatel neutrpěl zranění. Dechová zkouška u pilota alkohol vyloučila. Na místo pak přijeli letečtí specialisté z Prahy. Budou posuzovat technický stav stroje a manévr pilota. Tyto výsledky následně předají kriminalistům, kteří celou událost posoudí a prověří, jestli došlo nebo nedošlo ke spáchání nějakého trestného činu. V současné době není možné uvolňovat jakékoliv informace k příčině této nehody. Je to v samém počátku, vyšetřování potrvá minimálně měsíc.